Sešli jsme se, abychom podpořili spravedlnost a spravedlivé jednání. Já nebudu mít ohnivý projev, ale myslím, že když jsme se setkali, abychom podpořili spravedlnost, že je dobré si uvědomit, co se spravedlností souvisí. Spravedlnost znamená, že máme na každému to, co mu patří. A to podstatné je, aby každý mohl vést důstojný život. Bez přetvářky, bez lži, bez podvodu. Spravedlnost také znamená rovnost před zákonem. Neexistují výjimky, ať je to Petr nebo Pavel. A spravedlnost souvisí také s tím, že neplechy i nepravosti musí být potrestány. Spravedlnost si nelze koupit, protože nemocná je společnost, která by si kupovala nebo dovolila kupovat spravedlnost. Spravedlivý člověk je ten, který má svoji čest. Člověk, který jedná poctivě, který se nepřetvařuje, který nehraje něco jiného před těmi druhými, než ve skutečnosti je. A bohužel i naši někteří představitelé tuto čest nemají. Ale na druhé straně je třeba, abychom vytrvali v tomto svém úsilí pokojným způsobem, noblesným způsobem, protože ten potom je přesvědčivý a autentický. Spravedlnost tedy znamená, že dovedeme rozlišit také pravdu o lži. Pan Minář a mnozí další mě požádali, abych se vyslovil krátkou modlitbu. Nikoho nechci přesvědčovat, ale myslím, že je dobré tomuto shromáždění také dát vertikálu. Tak mi dovolte velmi krátkou modlitbu. Dobrý Bože, proměňuj naše srdce i mysl, abychom byli citlivější vůči pravdě a vůči spravedlnosti. A daruj, abychom se stále více stávali autentickými, pokojnými demokraty. Amen. Děkuji vám za pozornost. Nedejme se odlehávat, nedejme se manipulovat. Děkuji. Václav Marii.